fuj, to co je? Dáme si hard, jako pořádně tvrdý týpci, slupka od banánů, vtf, já můžu spadnout, jak jsem si sedl na prd, až se mi z toho nohy propadly do země. Dobrý, paní kuchařko, mám ti dát crosscheck, nebo co mám dělat? Jsem zaneprázněná děláním delikátních, mysteriózních polívek, no, ty vypadají hodně mysteriózně. Řekl bych delikátní srač. Kamo, kolikrát tady spadnu ještě? Tohle mě může zabít? Jestli jo, tak dej like. Babizno jedna, doufám, že ti nevadí, že tak ona má kérku. Jim, to asi nebude Jim jako fitko podle toho, jak vypadá. Dobrý, půjdeme sem a klasicky šachta, vykupneme tady šachtu a jdeme do šachty, bráško. Wow, dobrá skluzavka a jsme v odpadcích. Ano, já ten vtip řeknu. Můj YouTube kanál, haha, chápeš, jakože ty videa jsou smetí. Tak, máme tady první checkpoint, máme tady jablečko, děkuji. Nebylo na začátku nějaký jablko náhodou, který jsem omylem nesebral? Nevím, nicméně tady se vyhneme těm minám a ty miny tady jsou určitě jenom proto, že mám obtížnost hard, kámo. Kdyby se měl easy, tak to tady není. Tak, jops, děkujeme, tady to vysklíme nebo vykopneme. Proč nahoře nemám ukázaný, kde zrovna jsem? Možná to je součást toho hard módu, abych prostě netušil. Hele, zatím to je easy, máme další jablko, já fakt doufám, že jsem žádný na začátku nezapomněl. Tak, tady zmáčkneme čudlík, tady se nám vysunou tady ty výsuvné věci, tak přeskáčeme to sem, tady máme další checkpoint a abych řekl pravdu, opravdu hard by to bylo ve chvíli, kdyby ty checkpointy tady byly jenom zřídka a oni tady jsou skoro za každou trošičku těžkou věcí. No zatím tady nebyla žádná těžká věc, no, možná ta kuchařka, WTF, jsem Spider-Man. Tak já jdu dolů, budeme sem, tady vykopneme šachtu, děkujeme a je tady babizna, žádné děti nejsou povoleni v kuchyni, možná jenom v té polívce, ne? Lole, který běží, ne? WTF, co tam dělá ten týpek, jak se jmenuje, Dement? Ne, Dembex. Ok, hele, v pohodě, bábo, ona, co? Tamhle je ten jogurt, teda, proč jsem řekl jogurt? Banán, můžu sebrat ten banán? Hele, babizno, nech mě, bejt, ona mě zabila? Co? Nerozumím tomu. Dobrý, hele, ona je tady, nějak si mě nevšímá najednou, nevím proč. Já tady zmáčknu čudlík s dovolením, tak, výborně, lifehack. Tady seberu ten banán a rychle, no, dobře, rychle nebudu utíkat. Za každou cenu musím sebrat ten, jo, já ten banán už mám. A mně se to počítá do těch jablek, výborně, hele, OK, utečeme tudy, výborně, dali jsme to, jsme v mrazáku. Aha, ona běží za náma, to není úplně dobrý, kámo, to není vůbec dobrý. Pohodě, zastavila se. Asi je zima na cejchu. Půjdeme tudy, tady máme nějaký krabice, máme tady maso, to je easy, hele, tady tomu se vyhneme, žádný miny tady nejsou. A počkej, my, počkej, co? Ten týpek čeká na nás, nebo co to je? Nevím, nejsem si jistý, každopádně jsem se tomu úplně easy vyhnul, tady určitě někde bude další checkpoint, ještě, že tady jsou šipky, WTF? OK, kdyby tady nebyl checkpoint, tak by to byl dobrý fail. Kamo, WTF? Jak je to velký? Ratatuj, já jsem Remy. I'm better, lol, WTF? Týpek mě tady disnul, ještě dřív, než jsem mu řekl, že je dement. Tak, skočíme sem, tady asi nemáme chodit do polívky, to mi je jasný. Hej kámo, určitě ta postava, která tady běhá, tak není reálný hráč, ale nějaký bot. Aby děcka byly úplně triggernutý a byli nuceni tu hru dohrát, kámo. Stopro. Já jsem na to přišel, bráško. Jsem chytrý kluk, chytrý youtuber, nejchytřejší, chytřejší než Martin Rota a Kovy dohromady. O, tady máme dokonce tako. Já jsem myslel, že to červený jsou miny, ale asi to je jenom nějaká zeleninka, pravděpodobně rajče. A tady máme salámek, úžasný. Já se tady přeskáču s dovolením. Tohle je docela easy, ale jsem spadnul. Hlavně, že je to easy, tady tomu se úplně easy vyhneme, kámo, ty miny. Jsou daný úplně nejvíc easy, úplně nejvíc líně. Ten, kdo je tady dával, by neměl dostat zaplaceno za to. A tady máme jablko. A podle mě jsem vzadu nějaký jablko zapomněl, protože mám jenom 4. Mám pravdu? Možná jo, ale kašlu na to. Sleduj ty sekáčky, mě tady nasekaj. Ještě aby ne, když jsem k nakousnutí, že ano? Tak easy, tady to dáme, úplně pohoda, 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 brácho. Dal jsem to úplně na pána, aha, teď jsem to málem nedal, ale vyhl jsem se, takže vlastně dal. OK, a co máme tady? Tady koukám na nějaký, nevím, co to je za ventilace, vypadá to jako kdyby tady něco mělo vypadnout. Toho, ale očividně ne, hele, tady se vezmu jablko, uskočím bagetce, parádička, easy brácho, ani jsem se nemusel snažit. Tady jdeme po schodech dál, máme checkpoint a co pak? A máme tady babiznu, prezident are we? Cože? Co prezident Barack Obama, George Bush? Aha, super. WTF? Všiml jsem si něčeho, čeho jsem si všimnout nechtěl. Dobrý, v pohodě, běž za mnou jak chceš, já tady schcípnu. Hej, WTF, může se přestat hejbat? Dobrý, kliknu na to a zdrhám, kámo, zdrhám. No, kámo, neříkám jí samozřejmě, protože není kámoš, není hodna toho, aby byla můj felák, ale každý, kdo má odběr nebo porty hraje merch, ano. Vykopneme ventilační šachtu nebo vyboucháme, to je jedno a máme další checkpoint. Teď budu koukat na jablíčka. Hej, nebylo náhodou nějaký to jablko tady vzadu. Já se na to ještě s dovolením podívám. Dobrý, v pohodě, nebylo. Ale tamhle vidím banánek. Ten si rád vezmu. No, pokud nechcípnu. Dobrý, jdu si pro WTF, jak to je, jsem chcíp. Já chci banán. Banán! Dobrý, tamhle banán.
banán, ale musím počkat tady na platformu, až mi tady přijede. A jo, to je tác na jídlo, kámo. Jsem si vzpomněl na školní obědy. Nebyly tak hrozný, ale já jsem tady v té hře určitě lepší. A to jsem špatný. Tak, dobré, v pohodě, teď to dáme, kámo, teď to dáme, nesmí být zbr. Jo. Jo, kámo, je to nějaký bot, ten borec tam na mě čeká. Nějaká umělá inteligence, NPC je lepší než já tady v té hře, tak to je fakt skvělý, kámo. Je fakt výborný. No, tak ty vole, já se na to můžu. Tak... Ježiši Kriste, nečekej na mě, mě provokuje, čo on tady píše? Where do you go? Víš, kam jdu, vole, s tvou má? Kámo, ten týpek vzadu dělá hodně NPC pohyby. Tak. Ne, vole, dost už. Hej, jestli to znova posl... tak to skipnu, kámo. Dobrý. Do... Brá moment. Ano, já to udělal, dámy a pánové, udělal jsem to. LOL, jsem rychlejší, blbečku. Hej, je to hráč nebo ne? Napsal tečku. Víš, co napíšu já? Vykřičník. Jsem ti to nandal, co ty sr... Hele, tady těch minů je docela dost, ale já jsem se tomu vyhnul, takže pohoda. I will still win. Počkej, já mu něco napíšu. How are you? Schválně, jestli mi odepíše týpek. Dobrý, hele, já tady prostě proběhnu, nebudu vůbec koukat. Jo, dobrý, v pohodě. Good. Počkej. You AI? Hej, kámo, to není člověk. To je umělá inteligence, on vůbec nepůsobí jako člověk. WTF, aha. Dobrý, hele, asi to bude hráč. Tady se zase vyhneme minám, brácho, v pohodě, nemám žádný kámoše, proto tady mám tohle NPCčko, který prej, není en... já jsem fakt mrtvej. Kamo, já jsem NPCčko, vole, mně to nejde. Dobrý, v pohodě. Tak, pohoda, dal jsem to a jsem rychlejší než on, kámo. Letíme vejš, letíme takzvaně up z hůru do oblak. OK, v pohodě, easy, kámo, jsem rychlejší než tady frér, tak a jdeme na to, jdeme na to, jdeme, what the? Super, jaký torpédo, dobrý, hele, vyskočím. Banán, já chci ten banán. Já chci ten... Ne, ne, kámo, ne. No dobrý, můj životní cíl je právě zničen. Chtěl jsem všechny ovoce v této Roblox hře. Teď nemá můj život smysl a někde mě to vyprdlo. A tady máme hot dog. Jsem rychlejší než týpek. Vyskočíme na hot dog. WTF, od kdy párek tak bouncuje. Další checkpoint, děkujeme. Tady máme obracečky, který se obracej, chápeš? Protože jsou obracečky, dobrý. OK, hele, dal jsem to, docela mi to pomohlo, jak se otočila ta obracečka. Co máme tady? Tady máme nějakou sušenku. Hej, kámo, co kdybych já, jako Porty, měl vlastní sušenku, kterou byste si mohli koupit v obchodě, v Tesku třeba, nebo v nebi, až umřete jak já. OK, co je tohle, tady máme ty táci, ty pravděpodobně, jo, přesně, dělej to, co jsem si myslel, budou padat. A padají někam do nějaký hnědý univerzální omáčky, kámo, to je taková klasická školní jídelna. Tak, bomba. Tady máme sušenky, bráško, výborně, cookies, taky padají cookies, paráda. Jo, hele, tohle je easy, nejsou tady žádný miny, takže dle mýho názoru docela easy věcička, tak. A kde pak to jsme teďkon? Já tady vylezu nahoru teda, máme tady další lasery a já jsem další de... Máme tady hrušku, ale už mi je to jedno, protože jsem nesebral jeden banán, jsem z toho smutnej. No, jsem taky mrtvej. What the... Počkej, já jdu spát, já jsem de... Já jdu zpátky. Jo, mě totiž hlava spadla sem na ten checkpoint. OK, tady bude nějaký boss fight. Lunch lady. Tybe, fuj. Hezká, moc pěkná, nádherná. Mám bazuku, klasicky, co po mě házíš? Věci, hele, bylo by cool, kdyby jsem po ní mohl střílet jenom to, co jsem sebral, to znamená těch 12 ovocí. Není tady náhodou někde nějaký schovaný, docela rád bych ho sebral. Podívám se takhle, ale vypadá to, že tady opravdu nic není. Dobrý, hele, budem tady prostě střílet po babizně. Hezky z pohledu první osoby sleduj moji bazuku, lady. Tamo to je docela easy, čum, tady prostě po ní budu střílet, nevidím přes svoji ruku, ale nevadí. Dělej, tady máš, kámo, budu to spamovat. WTF, co to je za boss fight, kámo, to je tak easy. Ani nevím, proč mám na konci každého obi bazuku, každopádně je po ní. WTF, tam je nějaký naháč. A už vidím to jablko, kámo, zakázané ovoce, které si vezmu. Ňam. Děkuju, tady se sklouzneme, zase nás to někde vyplivne. WTF, já jsem vyhrál, dám si tady něco dobrýho k jídlu a k tomu si pustím další video.